čím neználo provedení technických prvků, i když to nám nepřišlo, že by tam byly nějaké problémy, anebo zda tam byly nízké takzvané ty levely, tedy nízká vlastně obtížnost. Ale teď už rychle Rusové a jejich opět takový divadelní příběh. Za doprovodu nejprve hudby Ennia Morriconeho a později na Pucciniho Tosku. Jekaterina Bobrová a Dmitrij Solovjov, reprezentanti Ruska, favoriti mistrovství Evropy. Číslo jedna při neúčasti Natalii Pešeratové a Fabiana Burzata, ale s nevelkým náskokem po krátkém tanci. Tam se jim ovšem nepovedly twizly. Jekaterina udělala drobnou chybu a rozhodčí, ten technický panel byl hodně přísný, snížil o jednu úroveň, až to zaskočilo celý pár a zaskočilo to i jejich vlastně ještě pořád nového trenéra Žulina. A
Právě z jeho dílny jsou oba dva ty letošní tance. Příběh toho krátkého už znáte. Tak jaký je vlastně příběh toho volného tance? Je to drama o lásce, ale takové nešťastné. V jejímž úvodu je to Dmitrij, který je, jak to říct, zkrátka choromyslný a Jekaterina se ho snaží tím svým citem uzdravit, což se jí víceméně podaří, ale nicméně bohužel, tak si to rozmyslel Alexej Žulin, tak pro změnu ona v průběhu toho těžkého příběhu sama o rozum přijde. Já myslím, že to byl působivý výkon. Jejich bruslařská technika je skvělá. To položení do hrany, ježdění, bruslení velmi těsně u sebe. To v každém případě je špičkové. Ale když si vemu, bohužel se mi vybaví vždycky ty dva první páry, kanadský a americký, tak ta kdysi doména pro Evropu, taneční kategorie, se nám přestěhovala za oceán. A je to vynikající pár, ale myslím, že prostě na ty dva páry dneska nestačí. To oblečení bylo zajímavé, připomínalo mi takového bezdomovce. U něho trošku z dálky, tedy z blízka. A trošku až moc fádní oblečení, nevím, Jekateriny. Tak cílem je zjevně ukázat, že je to úplně civilní příběh. Prostě civilní oblečení, civilní příběh. Ale už jsem zahledl na internetu takové reakce, že Bobrová se Solovjovem by měli vždy přijet na závody vybavení, kromě kostýmu a bruslí, také sadou programů, které by měly přibalovat hned při vstupu divákům, aby ti vlastně věděli, na co se dívají. Právě, no to někdy těžké uhádnout, co tím chtěl básník říci. Tady tedy Žulin.